Ahoj, se hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry City Skylines. A dlouho City Skylines nebylo, dlouho jsme tady nestavěli, nebudovali, nekochali se hlavně ve městě a byly jiný hry. Ale teď nastává opět čas, kdy se vracíme do města, který jsem tady budoval docela pár dílů a jinak i mimo nahrávání, kdy jsem měl takovou jako chuť si něco v relax sačním módu tady postavit a chtěl jsem třeba na něco koukat u toho, ideální hra tohle z toho City Skylines, pustit si nějaký video, nějaký film, nějaký seriál a hezky si to u toho tady stavět, domečky, stromečky a co já vím, co všechno. No ale proč se k tomu vracíme, k tomu City, no, protože vyjde 25. nové DLC, letištní DLC, které nám umožní stavět letiště. Letiště už můžeme stavět teďka, to máme tady tohle. Ale já jsem to teda upřímně nikdy snad ani tady letiště nestavil. Fakt, že ne. Takže to je škoda asi, ale co se dá dělat. To nové letiště, to nové DLC bude ve stylu všech těch současných DLC. A to jakože modulární, to znamená stejně jako můžeme stavět teďka zábavní parky, stejně jako můžeme stavět zoologické zahrady, stejně jako můžeme stavět tyhle přírodní rezervace, nebo ty městské parky a tak dále, tak budeme moct stavět i letiště, nebo spíš možná bych to víc přirovnal si k průmyslu aktuálně. Tak budeme moci stavět i letiště a to bude docela velká sranda, hlavně v mým podání nejspíš. A budeme potřebovat docela solidní velkou plochu, kde to budeme moct postavit, protože to budou fakt velký struktury, velký budovy, nebo velká oblast zastavěná. A já přemýšlím, že bychom to dali asi semhle, mám dvě možnosti zřejmě, jedna bude zde, ta vypadá docela jako relativně dobře, velká placatá oblast, a nebo druhá zde, taky další velká placatá oblast. Možná by se pak nabízelo ještě zde, ale to už si myslím, že je takový jako dost mimo. Proč si myslím, že tohle je špatná oblast pro letiště, je, protože tady je hnedka průmysl a tady nejsou lidi? A já nemám vzdělaný lidi, okej. Dobrá, protože tady je hnedka průmysl a já nechci, tady by bylo dobrý nákladní letiště nebo něco takového, to můžu udělat tady. Samozřejmě provozovat dvě letiště, jedno nákladní a jedno civilní by bylo asi nesmysl, že většinou jsou obě dohromady spojený, ale i když ne vždy asi. Ale dost často to bývá, že jo, součástí jenom oddělený runway, nebo co já vím, jak to funguje. Vůbec nevím, takže to budou šílenosti, co budu vytvářet. Ale mně se líbí spíš představa tady toho letiště z hlediska toho, že jednak máme tu trať, takže tu můžu hnedka udělat vlak. Vlak, který zaveze ty lidi až sem. Víc, jakoby do centra. I když centrum bylo tohle, když jsme začínali. To za prvý. Za druhý, tady je turistická oblast teďka. Tohle z toho, tady je výstavba turistické oblasti. Máme tu Leisure District, takže to je docela šikovná. Je docela šikovný, nebo turismus, specialismus na turismus. Je docela šikovný to mít hnedka vedle, že turisti prostě přijedou a hnedka tady můžou se vyvalit na pláži třeba, co já vím, a užívat si kasína a dalších věcí. Takže to je docela jako dobrý asi mít zde. A teďka koukám, jestli tady náhodou nejsou nějaké věci, které tady můžeme třeba jako ještě přidat nějaký ty vyhlášky nebo co. Boost Connections, co to je? No, to si projdu asi potom pak off stream, než to tady pročít, nebo off video, mimo video, než to tady pročítat na videu. Každopádně, Dolphin Safe Fishing, ježišmarja, oni jinak lovějí ty delfíny. Zapl jsem noční a denní cyklus, jo? Což bude zajímavý, protože my jsme v životě tady v tomhle neměli denní a noční cyklus. Možná ze začátku, ale pak už ne. Co jsem tady... Tyjo, to bez štvek, kecej do toho. Co jsem tady nově... Možná můžeme pustit jiný rádio. To bylo docela fajné.
Co jsem tady dostavil, tak tady byla teda spalovna, tady uděláme takhle spalovnu, tady jsem rozšířil trošku další čtvrť, tady udělal nějaký sídlišťátko, všude jsem tak nějak postavil obchůdky a ty domečky nějak, tady jsem to taky zastavil, tady nemáme zákazníky, nebo ne, tady nejsou vzdělaní ty, a nemám normálně vzdělaný. Tady mi chybí středoškolský a základní škola. Jak jsme na tom se základníma školama tady? Tady jsme víceméně dobře na tom. Tady jsme na tom blbě. Že bych sem prdl ještě jednu základní školu, tady máme plno, tyjo. Tak sem prdneme ještě jednu základní školu. Nemáme nějakou tu naši tady menší... To je high school, Holenstvo je elementary, jasně. Kolik to vezme? 550 studentů, to je moc, to nechci. Leda bych zboural tuhle a postavil to místo ní. Já nechci bydlet vedle základní školy, to nechcete. Postavíme to tady ještě, tady je střední škola. Ono to tam nedosahuje. Aj. No, třeba se podaří, uvidíme. Když jak to přesuneme. Tak a teď uvidíme krásně celý město v noci. Na to jsem se těšil, protože dlouho jsem, nebo já jsem to vůbec neviděl. A jsem zvědavý, jak to vypadá, protože přece města v noci mají svoje neskutečné kouzlo. A ta záře nejenom neonů, a to už ani moc není, ale prostě všemožných světel. Teď už jsou to spíš ledky, že jo? Záři neonů převzali ledky. Tak čaruje tak neskutečně jedinečný a atmosférický obraz, že člověk prostě se dostává do takové úplně jiné atmosféry. To jsem měl vždycky rád jako malý, když jsme jezdili třeba z prázdní nebo tohle, tak jsme přijížděli do Prahy ve večerních hodinách. A už bylo fakt jako tma a teď prostě vidíte ty po té tmě, když jedete z Moravy do Prahy, tak pak přijíždíte do toho města a teď se začíná prostě se rozprostře to moře těch světel a začínáte se k němu přibližovat a najednou všude jsou světla, všude různý poutače, billboardy a do toho hraje nějaká taková jako zajímavá atmosférická hudba z rádia. Tak to prostě, to jsou taky jako úplně vždycky vzpomínky, který se mnou zůstaly už mnoho let. Tady se mi začíná dělat nějaká čára uprostřed. Jo, vy to vidíte taky. Uprostřed tady čára se objevuje. Ha, zvláštní. Dělá to všude? Já jenom když zazoomuju. Ha, okej. Okay. No, takže to město tady vypadá úplně luxusně. O, to vypadá krásně. To vypadá krásně. Jak to všechno nám nasvícený, to je paráda. To je paráda. To si možná můžeme projet i s autobusem. S autobusem si můžeme projet nějakou trasu tady. Jak bude vypadat to město. No, takže přibude nám nové DLC. Přibude nám DLC letištní, který vlastně umožní stavět obrovský modulární komplex letiště, kdy tam můžete mít tu hlavní budovu pro cestující, kteří budou přicházet, kteří budou přilítat a odlítat. A můžete mít snad jednopatrový, dvoupatrový, co jsem koukal, ty budovy. Můžete mít tři různý styly, vás čekají. A babička, ježišmarja, babičko, tři různý styly vás čekají a pak postavíte runway, pak postavíte nějaký takový ty taxiway, nebo jak se to jmenuje v češtině, který prostě slouží k tomu v podstatě jako zaparkování toho letadla, nebo respektive když z runwaye sjede to letadlo na takovou tu vedlejší cestu a pak je odvedeno směrem k těm branám, kde ty cestující nastupují, vystupují, tak to tam všechno postavíte a můžete stavit jako opravdu komplexní a jsem viděl nějaké obrázky složitý ty letiště, který budou moci obstarat i poměrně velký a zalidněný města.
My nemáme zase tak tady, tohleto město to má přes 50 tisíc, 53, co jsem koukal naposledy, mělo 53 tisíc obyvatel, tak to je docela dobrý. Takový město jako letiště asi úplně v reálu samozřejmě nepotřebuje, ale přijde mi, že tahle města na to, co všechno v tom městě je, kolik budov tam je a kolik všemožných jako služeb a všeho možného. Když si to srovnám třeba v reálu, tak to absolutně neodpovídá, že jo, samozřejmě v tom cities, že České Budějovice, ve kterých bydlím, tak mají necelých 100 tisíc nebo zhruba 100 tisíc obyvatel a tohle město, co jsem tady vybudoval, je mnohem větší než České Budějovice a je tady mnohem víc věcí a metro a to je zaplněný a všemožný stavby různý, tramvaje a tohle, to tady, to by se sem do Budějic ani nevešlo. A tady sotva, tady je druhá nejhorší doprava v celé České republice ve městech po Praze hnedka, což je fakt jako tragédie tady. Ale jo, že prostě ten poměr obyvatel na tu rozlohu tomu neodpovídá, takže co se týče jako rozlohou to město, co jsme tady vybudovali, tak bude rozhodně tak čtvrt milionový minimálně, možná i víc. Možná i jako Brno pomalu, to má nějakých přes 600 tisíc obyvatel, že jo. Takže to je fakt obrovský. A to letiště už tady zaslouží, i Budějice mají letiště. Myslím, že není funkční to komerční letiště, mají pak nějaký sportovní tady, ale to komerční, co vybudovali, to snad chvilku fungovalo, teď nevím, jestli funguje nebo nefunguje. Ale jo, letiště bude zajímavý. Bylo by asi zajímavý tady vybudovat i ty další všemožný projekty, co se dají stavět jako zoo. Zoo bych rád třeba zkusil vybudovat, máme tam možná naplánovanou na tom kopečku někde, i když tam by byla ta přírodní rezervace možná dobrá. I když já osobně mám radši zoologické zahrady, které mají nějakou, které jsou terénově nějak upravený, nebo terénově, prostě když to není placka, jo. Nebo když to není opravdu nějaký jednoduchý terén, který je nudnej. To jsme byli v Táboře v zoo a ta byla, to možná ani nebyl terénem, ten terén byl, no je to ve svahu prostě, je to na kopci rovnej svah takovej a nic moc. A tam spíš jako by ta výzdoba nebo ty výběhy a tohle byly docela takový jako obyčejný a nějak nezajímavý. Oproti tomu třeba samozřejmě, a když to srovnám, ale tak to je takový jako těžký srovnávat, protože pražská zoo, to je mega zoo, že jo. Tak už jsme zpátky, tady už jsme jeli, tady jsou ty větrné elektrárny. Tak ta má samozřejmě trošku členitější terén a to je rozhodně zajímavý. To je rozhodně zajímavý v tom smyslu, že prostě chvilku jdete rovně, chvilku jdete, ty vlaky tady, to je paráda. Chvilku jdete do kopce, chvilku... je to blikání, ok, tak na epilepsii. Chvilku jdete z kopce, máte tam lanovku a máte tam fakt jako zajímavý členitý terén, takže to je super. Kde co postavíme? No tak tady by byl dobrý ta rezidence, já dneska to stavět, ta rezervace přírodní, dneska to stavět nebudu, protože se na to musím prvé ještě mrknout, podívat, jak se to vlastně dělá. Jsem to snad nikdy nedělal. Rezervaci jo vlastně, to jsme dělali v jedné minulý mapě, ale bylo by dobré si to rozvrhnout, rozplánovat. Ono takhle, a ono tam asi jako není moc co, že jo. Tady je potřeba udělat, tak můžeme začít asi, proč ne. uděláme bránu, ne, co tady, to je brána, tady je Small Nature Reserve Gate, nějaká záložní vedlejší brána, to je hlavní brána. Můžeme udělat tady hlavní bránu, anebo... Teď otázka, jestli chci mít výstup ještě někde jinde. To by bylo zajímavý. Udělat hlavní výstup, ale... no nevím, uděláme to tady zatím. Jsem přemýšlel, že by bylo zajímavý udělat... oh no, mě to takhle tady udělal terén. Že by bylo dobrý tady udělat vedlejší bránu někde a hlavní bránu třeba někde tady dole. S tím, že tady by byl, pak se to rozšířilo celý ta oblast a tohle, ale... To já zatím ještě nemám rozplánovaný. Jediné, co mám tak nějak rozplánovaný, je, že tady chci stavět věci podél pobřeží a tohle to tady rozšiřovat nějak ty turistické zóny a vše možné věci. Tady rozhodně se dají postavit nějaký oblasti,
Průmysl nevím, jak s ním naložíme, on je dobrý na vydělávání peněz asi, to je jediný, proč ho mám, jinak mě nic moc nelíbí, já ho ve hře moc nemusím. Takový tenhle těžký nebo ten obecný průmysl, tady tenhle ten běžnej. Tady máme zemědělství, to je docela fajn, ono to vypadá docela pěkně v tom celkovém pak vzhledu toho města, ale nevím, jak tady pak dál rozšířovat ty obytné zóny. Jestli tohle celý uděláme jako zemědělství, to by bylo zajímavý. Zkusíme tady ještě tady skáču z jedné věci na druhou, že jo? Ale zkusíme tady udělat lesnictví, to nemám. Hornictví se mi nelíbí, to ore industry, to se mi fakt nelíbí, protože většinou ta naleziště jsou v nějakých kopcovitějších terénech a ty budovy tam vypadají dost jako špatně. Tady máme to naleziště nějakých kovů, tady to by bylo docela dobrý asi. OK, tady je to v rovině, no, tady ta mapa je většinou rovinová, tak to je v pohodě, tak tady je taky rovina. To je super. Tady je obrovský naleziště ropy. Já teda upřímně, já dělám tohle, já to tady doplňuju. Já vezmu ropu, tam brush size. A doplním to tady. A máme nekonečný množství ropy. Ale o tom mi nejde, no. Tohle je takový spíš detail. Ale musím si nainstalovat nějaký mod, protože mám jenom 9 políček. Chtěl by to rozšířit další políčka. Já myslím, že ho mám, ale on možná není jenom aktivní, nevím. Ono jde kolik těch políček, až se má 20 nebo něco takového, ne? Tak, my tady máme hlavní bránu k naší té rezervaci teda, přírodní. A tady je nějaká cesta. Jak to uděláme teda? Přírodní rezervace. Máme tady přírodní cestu s dekorací, ty se mi líbí víc. Ploty uděláme pak kolem různě zábradlí. Tady máme ještě nějaký menší, jo. Small Nature Reserve Main Gate, to je taky hlavní brána, ale jako záložní nějaká. A tohle je vedlejší, boční. Tady máme nějaký altány, campfire, stanoví, to jsou už dekorační věci. A má to nějaký prvky, který to musí jako mít? Jo, jako třeba to zemědělství a takovéhle ty průmyslové věci mají prvky, které to musí obsahovat, ale tady asi úplně není nic takového, ne? Rozhodně by to tady chtělo udělat asi parkoviště nějak pak, ale to počkejte, to pak možná uděláme, ale zkusíme udělat teďka tu cestu. Mně se nelíbí, jak změní ten vzhled. Dobrý, zpátky. Jo. Že by takhle už, že už si na úvod udělají ten výšlap? Že si výjdou nahoru, škoda, že nejdou schody tam udělat. Ale proč ne, mohli by udělat rovnou takhle výšlap. Ne, do prčic. On to zmazalo celý, oh no. To by šlo. Počkej, tak. Ale já chci sem. A půjdeme podél tohle svahu takhle. My to rozdělíme hnedka, protože část půjde tudy takhle podél svahu a pak jedna část povede nahoru. Je blbý, že už jsme v podstatě jako na kopci, že už nemáme kam šplhat dál. Že už jsme vlastně na vrcholu. Že už není jako moc kam jít. Víte co, já vypnu tohle asi. Abych měl větší svobodu. Tak. Vybavila by tady jedna taková jako stezka vést. A druhá stezka by mohla vést na to druhý úpatí hory. A tam udělám víc těch cest a tras. Pak nějak jako to propleteme, protože tam budou, může tam udělat třeba jako, jak jsou tam ty stany, tak nějaký to stanový městečko. A pak pomocí nějakých těch volnějších asetů by bylo možné udělat i nějaký občerstvení a takovýhle srandy. Mi to vytvořilo takový kopec. Okej, nevadí.
jak jsme teďka daleko. To obkroužíme. Mě by se líbilo, kdyby mohli lidi vyšplhat na tenhle kopec. To by bylo dobrý. A tam se to všechno tak jak spojí. Pak uvidíme, jestli zavedeme třeba cestu někam dolů. Aby tady byl jako výšlap. Pro lidi, jo, víte co? Tady si lidi vyjedou nahoru a projdou si ten kopec, dobrý. Ale pro takový ty aktivnější turisty. Oni si vyjedou sem, tady zaparkujou to a celý to musí vyšplhat prostě nahoru. To by bylo zajímavější asi. Protože přece jenom máme i více různorodé obyvatelstvo. Mám já teďka, počkejte, je tady nějaká rozhledna nebo v ní? Yes, please. Tady bude rozhledna. Ano. Super. Nevím, někam ji dáme. Uvidíme. Teď tam jenom musíme dodat tu cestu. Nějak, aby mi to nezdeformovalo ten kopec. Co tady ještě dál? Tady jsou různý chatky. Lovecká chata tohle. To je dobrý. Voda je taky dobrý udělat tu... Tak, to by šlo, ne? To je dobrý. Hehe, to je super, taková stezka. To je dobrý taky udělat... Počkej, roadside? Building must be placed inside the park. Jo, inside the park. Jo, my nemáme park ještě udělaný. Ok, distrikty. Paint park area. Nakreslíme tady oblast parku. To je velký park. A k tomu budou lítat. Tam se budou přilítat pak všichni lidi z širokého okolí. Zatím to necháme takhle, uvidíme, jak to dál budeme rozšiřovat. A už by to měli postavit, ne? Jasný. Tak, tady máme rozhlednu, na kterou lidi se můžou vyšplhat a pokochat se tady výhledem. Samozřejmě těch rozhleden může být více, tady bude taky rozhledna. Tohle je malá taková rozhledna, ne? Jasně, se mi nelíbí, je moc malý. Tady jako vyloženě na město úplně nevidí, tady vidí spíš jako takhle do budoucnosti hledí, tam kam se rozšíříme pak. A tady by bylo taky super jako nějak... Ta rozhledna, ale tady mi to teda kazí ty větrné elektrárny, no, který... bych musel asi někam přesunout, ale to je dobrý, tady jako nemusí být, tady lidi vidí krásně jako bez nějaký rozhledy nebo něco takového, že jo, to je paráda, takže to by bylo skvělý, kdyby tady bylo, tak tady můžeme udělat cestu další, jo, tam můžeme udělat ty, jo, už vidím, tohle z toho, ty vyhlídky, jakoby, ty paluby. Hele, a tady uděláme takhle, tady pojedeme dolů. Tady to vezmeme spodkem. Na jednu stranu je super, jak to mění ten terén, a na druhou stranu si říkám, občas by mi to nevadilo, kdyby tam ty kopce nějak zůstaly jako víc. Že některé ty cesty ten terén tolik nemění, že jo, a některé je zase mění až moc. A tady to vezmeme tudy. Taková zkratka. Samozřejmě bude asi důvod, proč sem budou chtít lidi jako jít, že? To je takový výhled hezký na tohle. Co kdyby se tady postavilo tohle? Nějak. To by bylo super, ne? Tady takhle jako... Počkej, můžeme tohle to udělat. To ne tohle to, tohle to. Okay, můžu jít? A nemůžu jít. Prčit, jak si to... Tady, takhle, tabulátor. Už jsem na to zapomněl. Tak, tady budou takhle stát. A budou se rozhlížet. Můžeme něco udělat v tom údolí klidně. To by šlo. Tam by klidně mohlo něco být. To by nebylo marný.
třeba tam může být zoo rovnou někde. Můžeme tady napojit zoo na tu přírodní rezervaci. Lidi můžou jít ze zoo do přírodní rezervace. Se na druhou stranu, všechno by to bylo na jednom místě, jo? Což není asi blbý a není asi úplně jako zase taky dobrý, že jo. Tady pro někoho, kdo má rád výšlapy, tak si může vylézt nahoru. Dobrý, to ještě vychytáme a budou tam různý další stezky a budou tam různý různý zastávky a počkej, jak to, že některý ty cesty mají osvětlení a některý ne? Zvláštní, okej. Okay. Je škoda, že některý jo, některý ne. Proč? Ale to nevím. Tady tyhle nemají. Možná si, jestli jsem dal blbou cestu, jsem stavěl. Je to možný, že jsem měl blbou cestu. Okej, okay, tak to pak postavíme znova, to je jedno. Protože všechny ostatní mají, tak jsem asi zvolil blbou cestu. To je jedno. Jo, to bude super. Tady bude rezervace, postavíme tam různý stanový městečka, lovecký ty chatky, což nebudou lovecký, protože tady se lovit nebude, ale budou to různý jako na přespání třeba chatky, že jo. Pokud vím, myslím, že v Americe jsou takový ty přírodní rezervace, kam můžete normálně jít jakože na několik dní, prostě to procházet a nikdy to neprojdete celý. A jsou různě v těch přírodních rezervacích obydlí rozmístěný, různý chatky, a nejenom chatky, ale jsou tam třeba jenom takový jako útvary, takový jako vyhloubený jeskyně, jo? Nebo vyloží jenom přístřešky, neuzavřený, prostě jenom tři stěny a střecha. A máte tam nějaký ohniště, máte tam třeba krb nebo něco takového. Občas tam ty turisti něco nechávají, jo, pro toho dalšího, kdo přijde, takže taková jako v vozovkách keška, že jeden něco si vezme, další tam něco nechá a tak dále. A jsou tam jednoduchý nějaký nádobí, příbory, co já vím, a můžete tam přespat ve spacáku, že jo, a co máte sebou. A tohle, tak něco podobného bychom tady mohli mít v tomhle, v tom našem přírodním parku nebo v té přírodní rezervaci, že ty lidi tam prostě můžou jít na den, na dva a můžou tam přespat. A může tam být nějaká chatka a tak dále. Samozřejmě to tak jako v té hře nefunguje, ale můžeme si tak jako představovat, že takhle bude fungovat. No, to by bylo docela zajímavé. Já je pohřebák tady jede. Takže jo, to je rozhodně super, to vytvoříme. No a pak samozřejmě 25. jak vyjde letiště, tak začneme budovat letiště. Do té doby si to tady tak nějak jako připravíme, tu půdu, rozšíříme trochu to město. Oni budou vycházet různý videa v rámci toho nového DLCčka, jak se to dělá, jak se to staví, a já se pokusím to nějak sledovat aspoň trošku. A víš, co to je za vozítko tohle? Počkej, to je vozík. Invalidní, ne? No a abychom pak toho 25. nebo hned, jak to bude možný, začali budovat letiště a mohli přivítat první turisty z letadel. Tak jo. Pro dnešek je to všechno, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze City Skylines, a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.